Tak, čau, čau. Tak dneska se s váma chci podělit o můj výrobek na kryt SPZky pro natáčení teda testů aut, ať už mýho nebo nějakých dalších, co budu mít půjčený. Takže takhle to vypadá. Je to teda kompletně z plastů. Přímo jsem si koupil už vystřižený plast, no a celý jsem to teda potáhnul folií. A pak jsem teda na to vystřihl písmena. Vlastně z takový stříbrný v imitaci broušeného plechu.